Čus lidi, já vítám vás u novýho kurzu. Tentokrát budu potřebovat asistenta. Moji sestru. Poprosím sestru, aby si vybrala jakoukoliv kartu. Ano, pojď si kaši na kameru, zapamatujte si. No. Máte? Tak já tu kartu vrátím do balíčku. Tam doprostřed. A teď konc, přijde kouzlo. Je to vaše karta? Ne. Dobře, tak uděláme jinak. A teď konc se celý balíček obrátí. Až na jednu kartu. Je to vaše karta? Jo. Ty nenáraný emoce. No, takže pokud se vám kouzlo líbilo, dejte like, odběr, sdílejte. Čus.